Ve čtvrtek 7. dubna byl Vsetínský zámek hostitelem již druhého ročníku sousedíkova zábavného odpoledne, kde se prezentují učitelé a žáci střední odborné školy Josefa Sousedíka ve Vsetíně. Hlavním cílem je propagace řemesel jako takových a to, že řemeslo má zlaté dno, se začíná pomalu vracet. A celá akce je určena vlastně na propagaci i oborů, které se na naší škole učí, i v souvislosti s tou postavou pana Sousedíka, což je obdoba zlínského Bati, který vlastně ta řemesla tady na Vsetíně založil. Zpestřením odpoledne byla i beseda se synem slavného českého vynálezce s panem Tomášem Sousedíkem. Ovšem především si návštěvníci mohli prohlédnout ukázky prací žáků všech oborů. Tesař, zedník, instalatér, truhlář, obráběč kovů, mechanik, opravář motorových vozidel, elektrikář, cukrář, kuchař a číšník. To vše jsou řemeslníci, které tato škola připravuje. Kolik jich ročně opustí lavice? Je to zhruba 200 žáků, samozřejmě bychom byli rádi, kdyby těch řemeslníků bylo více, zvláště po oborech technických, především o strojírenských, je obrovský zájem, zvláště o tříleté obory obraběč kovů a mechanik seřizovač, kdy zhruba ten vsetínský mikroregion potřebuje asi 500 nových zaměstnanců do 5 let a je to pro nás velká výzva. A obrovský zájem o nové řemeslníky skutečně je. O tom svědčí i účast zástupců firem z regionu, kteří stále hledají nové zaměstnance. Tato akce, kterou pořádá Střední odborná škola Josefa Sousedíka, je velmi přínosná, protože opravdu sdružila, řekla bych snad všechny základní školy z regionu a my máme možnost prezentovat jim strojírenství jako perspektivní obor. Je strašně těžké sehnat zaměstnance, protože de facto ani není dost žáků ve škole, kteří by se učili strojírenským oborům. A z toho důvodu jsme tady, abychom už mezi těmi menšími dětmi anebo vůbec u jejich rodičů podpořili zájem o strojírenské obory. Teďka v současné době nám vlastně už odchází spousta zaměstnanců, kteří u nás pracovali dlouhá léta do důchodu. A snažíme se tyto pracovníky nahradit, obměnit vlastně novými pracovními silami. O kvalitě a úrovni poskytovaného vzdělávání této školy vypovídá i to, že jejich výrobky chutnají královské rodině. Tentokrát je to dort pro oslavu 90. narozenin královny Alžběty II. Je to perníková expozice, perníkový dort, který jsem vytvořila k tomu mimořádnému výročí, které se právě blíží. Vždy nám královská rodina poděkovala krásným dopisem, kterým se pyšníme na naší škole a dělá nám to obrovskou radost. A radosti není nikdy dost, stejně jako nových řemeslníků. Tak si to společně přejme.